Takže ahoj a toto je video, kde bych se chtěla s vámi podělit o prostě nového člena mé rodiny. Jenom jako nebudu ho mít jako navždy, ale aspoň nějakou dobu, protože kulhá a než se uzdraví, tak se ho necháme. Takže v této krabici, a nebojte, dýchá. Já totiž jsem mu vyráběla domeček, no a tak. Má tam takový dvířka. Dělej. Dobrý. A tady ho teda máme. Ahoj. Je to teda kluk. Jsou mu asi tak 2 měsíce. Máma ho přivezla z práce. A jmenuje se Kenny. Kenny, čau. Jo, jak rostl miloučkej. No, ukaž se, Kenny. Ne. Ne. Prostě je takovej rostl miláček. Je úplně cute. Já koťátka hrozně zbožňuju. A připomíná mi 2 kocourky. Jeden babičky, Luizíček, který umřel v loni, myslím, na Vánoce, teda v prosinci. A nebo už nevím. A taky ještě dřív, když jsem byla mnohem menší, asi v roce 2012, nebo i díl. Teda dřív. Jsme měli cipíska, takového kocourka, který byl tu stejně zbarvený a taky umřel. Nevím kdy. A tohle má stejné zbarvení. No. A hrozně ho mám ráno. Zřejmě je to příbuzný. Buď brácha, nebo ten je vlastní brácha. Nebo bratranec, nebo prostě máme jiný práce ještě, kterou si necháme. Tu už máme dlouho, rok ji máme. A jmenuje se Františka Fazolka, protože máma ji přinesla nějak 4. října, což je vlastně ten den zvířat nebo něco tak. Prostě František měl svátek. A fazolka, protože když byla koťátko, tak vypadá jako malá fazolka. Jako když se zkoumal. No nějak tak, když se zkoumal. A tenhle vypadá spíš jako klubíčko. Ale Františce Fazolce už hodně dlouho říkáme škonďap. Nevím, ale je zajímavý, že tenhle je jako divokej, protože mám mi na práce, no nevím. A Františka Fazolka, tak ta je divoká, úplně tak. Prostě řeže. A stejně máme rádi. Viď? No. Tak tě zase dáme do krabičky, co na to říkáš? Jo? Jo, tak jo. A Kennyho jsem teda dal sem takový ňuňinku. A ještě taky, když jsme se když jsme jeli domů, když jsem já jela s rodiči ze školy, tak jsme se ještě, to je tak, táta totiž pracuje jako švec, opravuje boty a teda byl v Deichmannovi a on je poblíž tam dráček. Tak já a s mámou jsme tam zašli a teda já jsem si tam koupila Juopec, na který jsem se koukala jako malá. A teda jdeme na to. Tada, je to Diana. Víte, když asi před pár měsíci jsem zase hledala ty Juopec. Jenže já jsem je nenašla, no a tyko jsem zase našla Dianu. Stála 100, ale já
Původně máma řekla, jenom se kouknout. Těch drobků se nevšímejte, my tady jíme totiž. Že jenom kouknout, protože já se hrozně ráda koukám po hračkách, kdyby náhodou neměli starý pečopáky. No a teda já jsem narazila na důvopec a já jsem strašně prosila, on mezi tím táta se vrátil a říkal, kde jsme. No tak najednou prostě po nějaký době řekl, že mi to teda koupí a že to bylo prostě poslední dárek. Před Vánocema, no, prostě já jsem, no. Původně jsem takhle přišla k té sadě, nějaký prostě. Počkat. Kany? Díky bohu, zůstá tady. Tak ahoj. Čau, Kany, rozlouč se. Tak ne. Ahoj.